kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 7 cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Pustíme se do zadání slovní úlohy. Dnes odpoledne bylo venku 15 stupňů Celzia. V předpovědi počasí hlásili, že zítra ráno bude teplota o 6 stupňů Celzia nižší. Kolik stupňů Celzia očekáváme zítra ráno? Pustíme se do výpočtu. Odpoledne zjistíme teplota 15 stupňů Celzia. Zapíši, ale nezapomenu, na zadání. Příklad graficky znázorněte. Takže 10, 11, 12, 13, 14, 15 stupňů Celzia, ale graficky znázornit znamená vzít si pravítko. Top, krásně přiskočilo. Takže teďka přesně podle toho pravítka klepe se mi ruka, ale dobrý. Tak. Výborně, pravítko dáme stranou. A jdeme číst dál. Zítra ráno. Hlásili, že zítra ráno bude a tady. O 6 stupňů nižší. Takže o 6 stupňů Celzia, na to jsem předtím zapomněl, nižší, to znamená méně o 6 stupňů Celzia méně. Tak jdeme ochlazovat. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6 stupňů méně je sem, kolik pak to je. Nyní to ale graficky znázorníme, takže přiložíme, tak ještě ne, tak lepší, ještě lepší. Tohle by mohlo být dobře. Tak a obtáhneme, výborně, tak pravítko dáme pryč, no a kolik pak to je? Vypočítáme, čili od vyššího čísla, o méně znamená odečítat, minus 6 stupňů C rovná se, no tady je to úplně jasné, o jednu méně než 10, de, rovná se 9, stupňů Celzia. Tak, cože jsme to vypočítali? Kolik stupňů Celzia očekáváme zítra ráno? Tak, odpověď zítra ráno očekáváme 9 stupňů Celzia. Zítra na začátku věty, samozřejmě velké písmeno. Zítra, zítra, a proč jsem tam napsal nějaké i? A? Není ve vyjmenovaných slovech. Takže mě ke zítra, ráno, tak ráno, pozor, teď mám ráno, ráno očekáváme o -če dlouhé slovo, všechno přečíst znovu. Očekáváme 9 stupňů Celzia. Tečka na konci věty. Fajn, bude zítra 9 stupňů Celzia? Nevím, podívejte se na teploměr.